Orion Hlídka dnes opět cestovala po republice, aby našla šťastné výherce. 30 tisíc, který nám zbývají, ty jsou jasný. Ovšem, pokud je tady 25 čokolád, auto by bylo vaše. 22, 23, 24, 25! Právě jste vyhráli auto. Stačí mít hvězdu v okně a co nejvíc výrobku Orion a zítra můžete vyhrát třeba vy. Vyhrajte v Orion hvězdné soutěži 100 000 korun denně a jeden z 20 vozů Kia Rio. Orion.